4. února 2019, jarní prázdniny, Dolní Morava. Před chvilkou projela Klárka jako dobytek. Teď se podíváme na trenéra, jak se to šněruje. O, maká. Pěkně. Ruce mi mrznou. Tak, za chvilku by měl jet výkvět, pánský výkvět. Tak pojďte, kluci. Jinak počasí dneska dobrý, včera byla ukrutná obleva, celý den nám skoro propršelo. V sobotu bylo 12 stupňů v Moravský Třebový. Bydlíme na Větrném vrchu a je nás tady 40. A největší talent, malá Nelča, lehla s angínou. Má antibiotika a je doma. Tak, to bylo asi v kostce ve stručnosti všechno. A teď už by měli jet kluci. Tak pojďte. Tak, dáme si pauzu, zahřeju ruce. A pozor, to vypadá na Honzika. Honzika Šický, pohupuje se. Maká, maká. Pěkně, na hrankách. Dobře. Tak, nahoře už máme Jaruška. Pěkně mu tam vlajou ty šráky, dobrý, doufám, že se zahákne na kotvě někde. Kuba dostál. No, snaží se o sjezďák. A Tetli Getty. Momentálně nahoře se objevil Tetli Getty. Kdo zná tohle toho amerického lyžaře, 100% ho pozná i na svahu. Nazdar. Super. Aj, teď nám ujel jeden z Jarušků. Měli si dávat 10 sekund, neposlouchají. Tak, poslední, co se nám tady blíží, je Rosťa. Rosťa si krásně šněřuje zleva doprava. Pěkně drží stopu, hlídá si to, aby se to moc nerozjelo. Rostíku dobrý. Zahřejeme ruce, pokračování za chvíli.